Na závěr vám ukážeme pitbulla, plemeno, které většinou v lidech vyvolává mimořádný respekt. My vám teď ale představíme psy, ze kterých strach rozhodně nejde. Jsou jim totiž pouhé 2 dny a ještě ani nevidí. Chovatelům z Velkých Popovic a jejich fence se jich narodilo hned 15. Plemenem jsou sice obávaní bojovníci, zatím ale připomínají spíš klub komyší a zvuk, který vydávají, by ještě asi také nikoho nevyděsil. Původně to vypadalo, že se štěňat narodí na nejvýš 8, porod ale nakonec trval 16 hodin a pejsků vykouklo na svět rovnou 15, 9 kluků a 6 holek. Hodně velký překvapení. Vůbec jsme to nečekali, že to bude až takhle velký. 6letá Fenka Kristýna je na své první potomky patřičně hrdá. Není divu, že k nim pustí jen málo koho. V její přítomnosti jsme mohli natáčet pouze přes okno. Ještě tak 14 dní to bude hodně náročný, že se musí přikrmovat. Jména zatím malí dobrodruzi nemají. Až na toho největšího. Chovatelé mu říkají Štístko. Na svět by se totiž bez cizí pomoci asi nedostal. Byl vlastně jakoby hlavičkou ještě v pochvě pořád a musel se jakoby násilím vytáhnout. Štěňata budou u matky asi 2 měsíce, pak je chtějí chovatelé prodat nebo rozdat. 15 pitbullů na zahradě by totiž nezvládl asi ani ten největší odborník.